Zdravím přátelé, vítejte u dalšího Let's Play ze hry City Skylines. Tak, a máme tady nový DLCčko, Park Life. A tady můžem koukat, že tady máme nějaké nové budovy, teda parky. Co nám tady přibyli? To stopnem, nám neběží čas. Je tady úplně nové řazení. Což je úplně perfektní. Tady máme Cities. Takže to je jenom co je Cities. Co je ve hře. No, asi ne, že jsem řekl. Jo, takhle, dobře, ono se to musí po každý zmáčknout u toho, jo. Takže to jsou jenom čisté silnice, jenom co jsou dodávaný s hrou. Tady pak ze Steam Workshopu. Takže to je úplně parádní. Takže pak si jenom klikne na to. Šouknem dál. Co tady máme tady? Jo. Tady máme vytvořit čtvrť, vymazat čtvrť a tady máme že jako parky, jo. Čtvrtě na parky. Zajímavé. Tady specializace. Soběstačné domy, dobrý. Chceme dál. Musíme tady projít. Tak. Tady zajímavé řazení. Musím vypnout. Steamu. Dobrý, no. Vypadá to zajímavě. Že Cities. Já ani nepoznám, co je novýho, jestli tady něco přibylo tady. Jsou velké budovy, to jsou něco menšího. Takže to je velký, že jo. Nevím, jak tady to řazení tam bude. Takže Cities. Z workshopu. No. Parky. Jo. Takže máme tohle. Máme hasiče. Mohli dát takhle. Katastrofy. A dostaneme se k tomu hlavnímu parku. A jestli to ještě musíme projít všechno. A tady máme parky. Takže to je Cities parky. To je klasika. Máme náměstí, Cities. Další parky, dáme taky Cities. Tady to jsou ty. A tady máme už něco nového, co je. Wow. Jsou nějaký cesty. Musím odzkoušet. Odzkoušet cesty. To je
cestička s lavičkou a i se stromkama. A jo. Závr, plot, nevím, že závr, plot. Je to nějaká brána. Tady, jo. Budova musela být umístěna na okraji silnice, tak to znamená, nejde tady. Musí to být zase u normální silnice. Vezmeme si normální malou silnici. A teď si vezmeme tohle. Tak to nevím. Tak to nevím, tak to ještě pak budu muset zjistit. Jak to funguje. Máme nějaký skašnou parčík. Stánek, či co to je? No jo. A to vypadá toalety, to jsou toalety. Není stánek, to jsou toalety. Tady to je kavárna nějaká. No tak, pojď blíž. Vypadá na kavárnu. No, koblihy. Tady. A jo, vypadá to pěkně. Tady to je super teda, to je jako... toalety, dobrý. Jdeme dál. Máme si musel udělat další silnici. A jde až sem. Ať to tady můžeme ládovat, co tady všechno je. Jo, dobrý. Šachovnice. Nemůžu lidi hrát šachy. To jsou nějaký u toho. Na vodu. Je nějaký altán. No a co tady jde? Proč tady nešlo tam ten? To branka. Tady ta. Nejde tady dát. To musí být nějaké jiné cesty, já nevím. No, to se pak zjistí. Takže jsme skončili u altánku. Tady máme další altánek. Pěkný, pěkný, pěkný. To je opravdu... to je nějaký dětský hřiště. To jaká se stromama. No, teda, paráda. To je... pískoviště, prolejzačky, skluzavky. Paráda, paráda. Pěkný, pěkný. Jdem dál. To je co? To je co? Prosím vás. Trampolíny. Trampolínový... trampolínový park? Dobrý. Hlavičky. No. Jak ty hlavičky? Tady máme nějaký poutač. Rozcestník. Dobrý. Lampy. Stolečky. Povrch. Zajímavý povrch, jenom kamení takový. O jo. A odpaďák. Dobro, dobro.
To je nějaký odpaďák, či co? Jo, to je nějaký odpaďák. A květináč s těma kytičkama. A moment, to asi nebylo, to už nebylo k tomu, to už bylo asi co mám stažený. Takže ten trampolínový park to byla to poslední. Ne, tady to byl asi už co, ale ty cestičky, co jsem měl staženo. Jo, to je to stažený. A ono to pěkně tady hodili do parku, tak to je dobrý. A když ono to všechno ukazuje, že to je, jo, jo. Když, nevím, no. Něco jsem měl stažený, něco ne, já nevím. Tam ty květináče, to jsme minule dáme dělali, jestli si pamatujete tam něco podobného. Ale jak by tam mrňavý tam nebyly. A, dělo tady. To nějaký pískoviště či co? Jo. Pískoviště, takovýhle, dobrý. Tady máme atrakce. Park Life. Takže tady to je co? No. Je zamčený. Takže tady já nevím, které cestě to asi nějaká pochozí musí být. Asi pochozí. Je tady ta takhle, zkusíme to. Pochozí. A teď tam zkusíme dát. Ne, nepůjde, proč ne? Nějaký divný. Možná musí být umístěna na okraji silnice, ano, ale mám ji na okraji, ale... Tak... Taky nevím, no tady to jde. Oh, pěkný. Ale hra. Jo, hoho. Takže tady to je vstup je tudy, ale to se nemusí dát k silnici. No, paráda. Tady to se musí zase dát k silnici, něco nemusí být u silnice zajímavý. Něco musí být. Něco může být na volno. Tady toho je. No, teď můžeme si udělat vlastně. Plný... Park atrakcí. Hej, kolotoč. Jo. A moment, něco mi napadlo. Ne. Tady to bylo. Ne. Tomu to nejde. Ale nepřichytává se to k silnici. Moment. Tady máme vodu. Cestu. A tuhle. A jsem ten. Ne. Chceš se to není k vodě. Ne, není. Tak nevím, proč se to nechce přichytnout. No, vrátíme se zpět sem. No, tady jsme někde. To testujeme. Ej, toho tady spousty. To je horská dráha, ne tady? Ale to je jenom takový do kolečka jenom. Wow. Pěkný. To tady spousta teda.
opravdu toho tady je spousta. Jak se tady postavím a půjdeme si to prohlídnout pak. Jsem měl ještě zase udělat nějak silnici. Je tu pochozí tady dále. Tak. Pěkně se to tady naskládáme. Máme tohle. Wow, jaký strašidelný hrad. Jaký strašidelný dům. Wow. Jo. Je velký, haha. Ty, no, to máme. To je pouť. Ruský kolo. Tady je horská dráha. Tady je horská dráha. Wow. Jo. Jo. Do pytle. Obrovský. Tady máme jo, cesty zase nějaký, pár cestiček. Stromkama takováhle. Nějaký plot. Tady zase máme vchod, který nejde zase dát. Tady to taky nejde dát, to samozřejmě. Jo. A jsem na špatné tom. A je chod nejde dát. Nejde. Tady to musíme dát tady, tak. Jo, tady skládáme, ať si koukneme, co tady máme všechno. Toho je, to je hrozný. To máme nějakou zoologickou teda, to vypadá. Kdo to je hodně? Já ani tady všechno nedám. Tyhle. Kdo to je na to? K vodě. Hlavičky zoo, jo? Dobrý. Tady máme co? To je vstup do nějakého parku, to vypadá. Jo, jo, to je. A stany. A vyhlídka jakoby, dobrý. Haha, ráda. Jo, toho je. Je to tady hrozně moc. No, řeknu teda. Co velkého. Já nevím kam dávat, už tady musím dělat nejde, no. Ale. A to tady vlastně asi, ne, to tady nebylo, ne? Nějaká zpráva tady těch všech asi parků, jsem řekl. Unikátní budovy, přibylo tady něco? Park Life. Tady něco je. No, zamčený. Se něco musí postavit. Taky zamčeno. Mám to taky zamčený. To je jasný, to co přibylo, tak to je zamčený. To je na něco vázaný, co se musí postavit. A to je tohle. Ale socha velká, wow. Je to socha. No.
unikátní budovy Park Life. Tady je nějaká jedna z nich. Ekonomika. Počet. Příjmy. A tady se můžu kouknout. Příjmy z obytných zón. Dobrý no. Příjmy z komerčních zón. Tady nevím, jestli to už tady nebylo předtím. To vůbec nevím. Já jsem to tady nějak neprocházel. Až dnes. Takový rozpočet, tady máme teda... Je turistický autobus, nebo co? Takže... Tady máme jako turistický autobus? Jo, tady něco takového je. Takže to je co? Jo, to je balóny. Ale tady je autobus, tady je balóny tam. Jo, to je na ty... Na ty balóny, jo, si to vypadá. Ale proč tady... Jo, sváže se autobusem asi. Proč se lítají balónama? Nejspíš. Skutečný teda. Tady nic nepřibylo, tady nic nepřibylo. Tady asi taky vůbec, to je Riko, to je... Vyhlášky. Koukneme se na vyhlášky, jestli tady něco přibylo v vyhláškách. Tady je nějaký preferovat parky. Zlenění. To je stejný. Tady to vypadá všechno. Tady je zase. To je jo, tak. A ještě se uknu tady. Tady tohle je taky havaděj, teda koukám. Tady teda cesty jenom, my si dám. Tady takováhle. Tím kabelem tady vede. A to jsou si to světlo. Ha, ha, ha. Jo, to je... A nechci začít, jo, ne. Jo, cities a tohle. Tam, tak to jsou tyhle cty. To jsou šutry. Tady tu teda tu jsme měli z workshopu. Tady můžeme kouknout, jo, ono to je i tady takhle, jo. Teďkon to tady je teda... Možná bude trochu přehlednější, no. Je tady celá je po kupě. Předtím to bylo takový všechno rozházený. Teď to vypadá jako... Je to jakoby srovnaný, až na tady tu značku teda třeba. No tady jsou zase značky, no tak nevím, jestli to je srovnaný nebo ne.
A připadá mi to takový, jako kdyby to bylo srovnaný. Kiosek, jo. Tady toho. Tady to je nový, to tady nebylo. Chvíle šutry. Wow. Vypadá to dobře. Je to taková vegetace. Taky to nevypadá špatně. Aha. A je to tady. Ty, jakovýhle skály, jo. Tak to je hustý tohle. Wow. Koukejte na to, to je plná paráda. Můžeme udělat takový nějaký park. Jej. Tam mi tady nevejde všechno. Ha. Tyjo, to je. Park, který povede mezi skálama takhle. Tyjo, to je jako taková rezervace nebo něco takovýho. Takže to máme to, vykonáme tohle. Tohle. Co tohle je? No už jsem měl něco staženýho, ale vykon to tady je docela pokupě jako. Tak jo, to jsou trubky, to jsem stahoval minule. No není to tak pokupě, tady to je jako. Není někde vedle, no ale. Co? Zde někde spojit nejde, no. A je to mám teda stažený nový. Vypadá to dobře, no. To bychom se na to mohli kouknout. Blízko na všechno. Mnohý kaprdiny tady to, u toho tady skály. Wow. Wow, to je nádhera tady to. To je opravdu taková, mohu říct, no. Prachovské skály. Hej. Ale sněžky byly vevnitř. Tak to vypadá jako. To vypadá zevnitř, jo. Pěkný. Opravdu tohle se jim povedlo. A DLCčko, jak má být. Jako jestli, ani jsem nevyzkoušel, jestli to vůbec. My jsme tady měli udělat nějakou cestičku. Přístupovou sem. Myslím, že se začnou chodit lidi, normálně to pustit.
Jo, jdeme se na to ouknout. Jdeme se to hejbe. Tady má jezděj, autička. Balonky. To jsou takové nějaké divné, ale... Dámy? Ne, paní? Ne. A na záchod se nepodíváme asi. Nic, mušle, nic, záchody, nic, není. Já máme tady vítičky, nějaký tulipány. Já máme tu kašnu. Altánky, jo, lidi tady chodí. Ale tady hraju šachy, neříkejte, že budete hýbat figurkama. No fakt, s nima hrajou šachy, co jo. To mě teda fakt, jo. Tak to je hustý. Akorát ona nemá... Na půl bílou, na půl černou. Tu figurku. Ta babka. Nebo to dělá asi to. No, to dělá. Tady ta kamera. Je černá. A je to asi jenom z jedné strany pořád stejně. Já se to ponese naspátek, no škoda, že nehraju dál. Kdyby jako třeba hráli hru, hráli by úplně stejně. Každý kolo, ale... Byl asi moc náročný. No. Nosí se ma tam, ale dobrý, no. Pěkný. Aspoň se to hejbe. Není to statický. Co tady? Tady nám jezdí... Jo, nám jezdí prasátko, koukejte na to. A počkat, co tam to bylo za zelený? Byly nějaký zelený děti. Aha. To dělá kamera tady, ta, no. Oni nějak zelený nejsou, ale tam vypadali zeleně. Tady kolotoč. Dobrý. Ježišmajera, Čipr tady. Čipr, nazdar. To je loď. No. Ježišmajera, krokodýl. Máme nám něco hoří teda, koukám. Hej, hraješ? Ne, to je táborák, tady nám nehoří, tady si dělají, tady si budou grilovat, ale teda plamen pořádný. Tady asi čiprové dva. Vás tady je. Pojďte sem, tady jsou turisti teda. Baťuškáři, by se dalo říct. Jo. Ale tady je fatra pořádná, tady na tom nic neugrlu. Trochu přehnali s tím. Jo, tady nám se někdo ubytoval na tom, na pískovišti. To je nějaký stánek. Hat. Nějaký soba. Párky, no. Ani to tady není.
jsem brat. A tady nám skáčou na trampolínách děcka. Hop, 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 hop. Bum. Hop, hop, medvídka tam máš, spadlýho. Oh, tak on to dělají to samý pořád. Tady zase čipr skáče. Je povlejzačka jako čipr. Jo. No, dobrý. Ops. Jo, dáme. To hodně, je to dobrý, je to dobrý, je to hustý teda. Jo, dáme. A. A dol, ty jo. Dáme ty autíčka. Tady je to, ale jo. Já, ty jo. Horský kolo, tady máme horskou dráhu, jezdí po ní něco. Jo, jezdí, ty vole, jak? Jak rychle, ty jo. Až moc rychle. Jo, tady máme zvířátka. Ty oni tady v tý zvířátka chodí, oslíci? Oslíci tady nám chodí. Ne, to nejsou oslíci, to jsou nějaký kozy. Proč jsem myslel, že to je oslík? Blbej, to jsou nějaký ty. Antilopy, či co? Já jsem slyšel i A. Tady máme jeleny. Hustý. Tyjo, labutě. Labutě. Není nic napsanýho. Já zo, ale nepřečte se to. A tady je co? Ty jo, jeli tady ptáci. Ti orlové. Orel a orel. Orel bělohlavý. To vypadá. Dobrý, dobrý. Jelení. Jo, to je pěkný, to je pěkný, teda. Tohle se jim povedlo. Tohle je opravdu paráda. Tady si představte udělat si nějakou tu skalní park, nebo tu rezervaci. Je nějaký ty cestičky. Někdy by to tady někde vedlo. To je to docela zarostlý teda. Tady, jak je tady ta cestička takhle. Tady se chčije. Tady to musí být parádní, to je paráda tohle. No. Tyjo. Takže to bylo DLCčko, který jsem vám tak chtěl jenom ukázat. A je to paráda. Je to opravdu... To se jim povedlo. Jo. Když se koukám tady vlastně. Jo. Tady máme nějaký nový. Jo, tady turisti, jak to tady navštěvovaný turistama. Tady jak to je využívaný to, jo, pěší turistika, autobusy, let balónem. To je info? Nějaký asi informace o tom. Jo, tady je kam to dosáhne tohle. Geologists predict that a sinkhole could strike at any minute. Residents should take precautionary measures. Jo, dobrý, to vypadá dobře. Mám pěkně tady prší teda. Tak nic no.
a jinam prochází k propadu. No, to je jedno. Tady nám to propadlo se, no. Ale to nevadí, protože já to stejně nebudu ukládat, to jsme jenom zkoušeli. A budu se těšit u dalšího dílu ze hry City Skylines, kterým už pak budeme moct dělat i parky, poutě, ale ten, ty skály, to je dobrý, to by se mohli udělat nějaký takovej skalní park nebo něco takovýho. To by bylo paráda. Tak jo, tak se mějte a čau!